Tak já se vidím určitě v UFC. Se mi hrozně líbilo, jak to ten Attila sundal. Tak jsem se chtěl jako vyzkoušet trénink. Fakt můj cíl je jediný a teď do UFC a získat tyto v UFC. Tak já jsem jako z bojové rodiny, táta byl boxer. Můj brácha to taky dělá už jako další dobu, to dělá třeba 15. A já jsem vždycky hrál fotbal, já jsem hrál fotbal celý život, nebo kromě 12 jsem začal hrát fotbal. A v 15 letech jsem byl na zápase Attila vs. Vemola. A já jsem mi hrozně líbilo, jak to ten Attila sundal. Tak jsem si chtěl jako vyzkoušet trénink, jsem si vyzkoušel trénink jeden. A od tím jsem si řekl, že to chci jako nějak dělat naplno. Tak jsem si skončil s fotbalem a úplně ze dne na den jsem přešel prostě na MMA. A od té doby až do teď to dělám. No. Jsou to 4 roky. Já jsem měl první zápas kicklightu, to bylo jakože kickbox a to bylo po půl roce, ale to bylo úplně to takový, že máš jenom tatami, nemůžeš jít ani tvrdě, ale první zápas v MMA jsem měl po roce. Po roce jsem měl první zápas v MMA. Největší úspěch, tak já jsem hned první rok, co jsem dělal MMA, tak jsem šel na to mistrství světa, to bylo poprvé, to jsem hned prohrál. Pak jsem šel druhý rok, zase na mistrství světa, to už jsem tam dva zápasy vyhrál, pak jsem prohrál medaily. A v ten samý rok jsem vyhrál mistrství Evropy. A to je můj největší úspěch mistrství Evropy a pak další rok jsem byl ještě na mistrství světa. A tam jsem vyhrál jeden zápas a druhý jsem prohrál, takže největší úspěch je mistr Evropy. Já chci do profi, až budu vědět, že budu mít určitě na tu největší jako úroveň, že budu jakože fakt jako dobrý. A to teď si myslím, že vždycky bych na to měl, ale ještě potřebuji trošku zesílit, takže tak myslím, že za 2 roky jako ještě vyrostu, budu lepší za 2 roky určitě. Tak já se vidím určitě v UFC a tak určitě začátky budu mít na Heroes Gateu, protože to je jakože dáty, takže tam určitě budu mít začátky. A myslím si, že lepší cesta do UFC je přes Octagon než přes KSV, takže uvidíme, jako kdo co nabídne. Jakože první budu určitě na Heroes Gateu, pak uvidím, jak to půjde dál. No. Vzor jako celkově, tak to je O'Malley, to je 6-1, to je šampion teďkon. A na české scéně tak asi se mi líbí Brichta hodně, to je prostě fakt frajer. A samozřejmě Procházka, protože to je neudělal nejvíc tady. A David Dvořák, tady takhle 3. David Dvořák, Procházka a Brichta, to jsou pro mě úplně nejvíc top tady, co jsou. Co se v nich i vidím, jako ten O'Malley má tak barvičky a taky vždycky si barvím vlasy na zápasy a takové věci. Si myslím, že taky chtěl bych jít tou cestou, co jdou oni. Jako. Tak já trénuji v Gorilla MMA, můj hlavní trenér je Pepa Gorilla Král. A trénuji u nás jsou amatéři, je tam s náma Marek Košťák, Marek Macké, Filip Dvořáček, Filip Cingroš, to jsou ty, všechno to jsou v repre kluci, Tagir Makudov, jako všichni, co tam jsou u nás v Gorilla, tak většina z nás je jako v repre a jsme jako úspěšní. A ještě k nám jezdí Asa Jim, to je Patrik Kinco, David Dvořák, Lukáš Kotěnovský, to k nám jezdí jakože trénovat s náma. Právě my jsme tam hodně lehký váhy, nebo všechny váhy u nás v gymu jsou. A hodně lidí k nám jezdí, protože nás tam je fakt hodně a jsme jako dobrá parta, takže si myslím, že to bude, že tam trénujeme. Tak jako určitě mě to nejvíc posouvá trénovat s Davidem Dvořákem, protože to je prostě světová jako třída, to už je prostě nejvíc, co jde, být v UFC, že jo. Byl v to 10, to je prostě fakt už hodně dobrý. A jsem fakt vděčný, že jako jezdí k nám, protože to je 57, to je mé váha, ale to je to, co bych chtěl chodit. A to je prostě to, s čím bych chtěl jako jednou zápasit, že jo, s Davidem, jakože fakt je na takový úrovni bych chtěl zápasit, takže jsem fakt rád, že si můžu trénovat už takhle malej, že jo. Tak za 2 roky bych viděl ten debut, za 3 roky uvidíme, co, kam to půjde, jestli KSV nebo Octagon, uvidíme, jak to bude. Tak podle toho bych chtěl nějak si udělat nějaký ten titul a pak bych chtěl, jako fakt můj cíl je jediný a teď do UFC a získat titul v UFC. Jakože uvidím. To, co je předtím, to je jakože, to určitě musí být, ale neberu to tak jako ten hlavní cíl, to je můj sen prostě být v UFC, mít tam ten titul a to je můj cíl prostě. Yeah!